V roce 1848 vystoupil český národ znovu jako samostatný politický činitel. Dokázal, že je schopen bojovat za svá práva se zbraní v ruce. Windisch Grécova děla povstání bezohledně potlačila. Císař však byl nucen svolat sněm. Protože Vídeň byla neklidná, ukryl se s dvorem v Olomouci a sněm přeložil do Kroměříže. Malebné moravské město se stalo sídlem urputného boje. Poslanci zápasili s vládou, která se však, když na trůn nastoupil mladý František Josef I., necítila vázána žádnými sliby. Čeští poslanci nebyli jednotní. Jedni chtěli národní rovnoprávnost, druzí občanské svobody. Byli mezi nimi i umělci. A kroměřížské zasedání se pro ně stalo velikou školou. Pojďte dál, máne si. Dobrý den. Dobrý den, prosím. Ulice je to tichá, ale za to zde chodí krásné dívky. Vážně. Ovšem byste přijel kreslit portréty poslanců, že? No tak kvůli tomu mě sem poslali, ale na druhé straně, když už jsem na Moravě, tak chci mít oči otevřené. Zápisky z jednání. Ano, ale mou vlastní řečí. Jan Hus, kazatel betlémský. To máte na mysli? Víte, jako by ve mně byly dvě osoby. Jedna naslouchá poslancům, chápe jejich názory. Ale když se vrátím k práci, jsem úplně někdo jiný. Méně kompromisní? Co myslíte, mohl by Hus nabádat Čechy k poslušnosti, tak jak to dělají naši národní vůdcové? Postavy mé hry se nechtějí dát přimět k zbabělosti. Tak bych je chtěl ukázat lidem. Dovolíte. Prosím. Pořád jsou ve mně ty hrozné chvíle letošního léta. Tady lidé nevědí, co jsme v Praze prožili. Krve jsem se zděsil, protože jsem zapomněl, že z krve se rodí osvobození. Není to Husova pravda? Co si mám počít, slečno Rajská? Já nesmím nechat na redaktorském místě člověka, kterého vláda považuje za nepřítele mocnářství. Kdo vám to řekl o té vládě? Co si mám počít, slečno? Vycházel jsem s panem Tylem dobře, pokud to šlo, jsem ho držel. Ale máme nového císaře. S konstitucí je konec. Vy si od té Kroměříže něco slibujete? Já nevím. Každou chvíli čekám, že se Kajetán vrátí. On neměl čas psát. Vidíte? To jsou zastavené Leniny prstýnky. Kajetánovy hodinky. A moje sukně. To chápu. Je mi opravdu líto. Ale víte, přátelé, že se u nás donedávna nesmělo o Husovi ani promluvit. Až loňský rok vzal cenzuře moc a já bych rád lidem ukázal, v čem je Husova síla a Husova velikost. Hus nezemřel pro žádnou náboženskou odchylku, to není pravda. Náš lid tenkrát zatoužil jednat a myslet svobodně. A Hus se stal jeho mluvčím. Postavil se nejen proti Římu, ale proti každému zotročení. Svou smrtí vložil národu sebevědomí a uložil mu poslání boje, největšího boje, jaký jsme kdy vedli. Prosím vás, přijměte ode mne své role. Neboť i v nás pokračuje Husovo poslání. Král Václav IV. Pan Kolár bohužel včera večer odřekl. Má strach.
Je nemocen. Opravdu. Doufám, že ho kolega Čížek nahradí. Vynasnažím se ze všech sil. Královna Žofie, paní Manetínská, mi zůstala věrná. Mimochodem, viděl jsem váš portrét od Mánesa, je překrásný. Děkuji, ale to je jeho zásluh. Hlavní úkol, mistr Jan, na přítele Chauera. Kladu velké břímě. Beru to jako vyznamenání. Anna Rajská už nám zase zhubla. A tak přijme a obleče kostým Martina Lupáče. Přesvědčte mě, že jsem pochybil. A já rád uznám svou vinu. To slibuji. Kacíř si! A zůstaneš, když neodvoláš své bludy, jež vedou k věčné záhubě. Už dávno jsem poznal, v jaké ruce jsem se svobodně vydal. Vy nechcete, aby zvítězila pravda. Lstí a úskokem mě chcete přesvědčit. Já se však takovým úskokům nepodám. A neodvolám! Varuji tě! Zde nejsi v Praze mezi rodem kacířů! To ví sám, pane kardinále. Ale my nejsme ctina tady dnes a jinde zítra. Známé jsou ty tvrdé lepky české. Ve své jedovaté mysli jste se dávno rozhodli, jaké pak tedy rozvažování. Třeba slíbil císař Husovi svobodný průvod, vy ho zrušíte a císař bude mlčet. Ale běda vám, až bude celý svět vaše soudy posuzovat. Odvolej, ať nepropadneš pokutě. Neodvolám, jakože je Bůh nade mnou. Tak vyřkněte už, Ortel, otcové. Kacíř jest, tak soudíme jménem církve. Protože tě církev svatá odsuzuje jako kacíře, my podle moci od Boha nám dané rozsuzujeme. Že ten těžký hřích máš smít na plamenné hranici. Ano, tak se staň. To je náš soud. Běda vám, kdo jste z nenávisti ten Ortel pronesli. Vzpírám se mu jménem všeho lidstva, jež touží po osvícení. Vzpírám se mu jménem národa, kde první jiskra pravdy zasvitla a která jednou v taký plamen vzejde, že s ním celá vaše říše sejde. Dobré jitro. Ty už stáváš. Já jsem nemohl usnout ani dospat. Žádná česká hra neměla takový úspěch. To nebylo představení, to byla manifestace. Napadlo mě, že by šlo některé myšlenky vyjádřit líp a souvislost s dneškem říci ještě výrazněji. Kdepak. Všichni tomu rozuměli. A všichni si byli blízcí. I herci, i diváci. Nesouhlasí pánů v kritiku. Četla jsi? Já na ně nedám. Dala jsem za to Majland. No. Česká včela. Jenom těch pár řádků. A co Havlíček? Píše, že se těžce prodíral do divadla, že se tam dostal s modřinami. O hře ani slovo. Upouštíme od rozboru jmenované hry. Říkám vám, že to jsou hlupáci. No tomu nerozumím. Nechtěl ti ublížit. Nechtěl na hru upozornit úřady. Dneska všude sedí lidi, kteří zpívají. Jak Vídeň, tak tu je. A na děti musíme myslet všichni. A na budoucnost taky. No to právě myslím, co tomu řeknou v Kroměříži. Musíš se tam vrátit. Samozřejmě, je to má povinnost. Teď bys neměl psát. Ještě máme svobodu. Bojím se, aby ti nepřinesl neštěstí. Jak sednej za stůl si, jak v jiném světě. Uvědom si, že žiješ mezi rakouskými policajty. Dej na sebe pozor. Máte pravdu, ten rozpor je v nás ve všech. Co chtít, nebo co chtít především.
národní svobodu nebo demokratická práva pro celou říši. To by ovšem znamenalo spojit se s Němci a vydat se jim na milost. Všechna moc ve státě vychází z lidu. Za tím paragrafem by měli naši poslanci stát jako zeď. Jenomže moc má vláda. A máme jim prokázat svou dobrou vůli? To bychom si rovnou mohli navléknout černožlutý obojek. A myslet jen na svůj národ. To bychom se octli na pravici. Víno z moravských vinic je v něm slunce i tepkost. Tak co tyhle? Mohu už připít vaši drahomíře? Co myslíte, nebyla to podobná doba? Národní hrdost proti rozumu, Boleslav proti Václavovi. Já jsem o Václavovi dost často přemýšlel. Náš lid si ho zvolil za svého patrona, protože chtěl mír a pokoj. Jeho zavraždění, to byla zrada. A co když se tím vykoupilo něco mnohem cennějšího? Boleslav chtěl nezávislost. Ale byl sobecký, lidem pohrdal. Ta pohanská drahomíra dobře věděla, že život se rodí z nepřetržitého zápasu. Slyšela jsi, matko, meče máme hodit do prachu. Nerozehřálo se ti přitom srdéčko jako panici, když slyší poprvé o svatbě? Jak můžeš v téhle chvíli žertovat? To je ta nejchytřejší kukla, do které se ukryje vztek a lítost. Přeju ti zde veselý život, rodičko hrdiny Vyšehradského. Já půjdu na svůj tým a budu držet štvanici na latinské kněze. Jenom z těch vyšla do Václava ta zbabělost. Ty nebudeš s ním mluvit? Aby mi žluč věla do paží. A já sáhnul po meči a skoupal ho po rukově v prsou člověka, kterého si kojila. Boleslava! Já jej nenávidím. On je brzditel naší slávy a vrah národa, o jehož slávě a znovu zrození se mi krásně zdávalo. Proklínám nebesa, že jsem musel s tím sketou ležet v jednom lůnu. Boleslave! Mne neuvidí Vyšehrad. Lida by se omyl proudem krve a očistil plamenem udatenství. Herci od začátku říkali, že osobité hry jsou nejasné. Herci! Protože znají jenom postavy černé a bílé. A v životě to tak není. A já věřím, že jsem napsal dobrou hru. Tady nosí každý autor své práci ten nejpřísnější soud. Zklamal jsem vás? Ale prosím tě. Vyplatila jsem sukni na zimu a tvoje pamětní prsteny taky. Leny, nemysli si, že na tebe zapomínám. V tvrdohlavé ženě si zahraješ, šiju ti jahelkovou rovnou na tělo. Je to energická vlády chtivá žena, která chce změnit svět podle své vlastní vůle. Já jsem taková. No, někdy. A skrze Madlenku chci ukázat právo všech lidí na rovnost. Snad to v Kroměříži dopíšu. Ty si myslíš, že se dá svět napravit z jeviště? Asi ne, Leny, ale aspoň někde se musí ukázat pravda. Jak ten hus. Pravda, co pak to jde? Dal jsem tomu chlapovi na převoze zlaťák. Snad nezradí. Poslat na sněm vojáky z bajonety jako na lupiče. Hráli komedii, Bach jako Schwarzenberg. A když se jim podařilo utlouct povstání v Uhrách, tak ukázali svou pravou tvář. No vida. Všichni občané jsou si rovni. Tak pojďte ty ledeme. V Praze se nám vysmějí, že jsme nalítli. A právem. Jestli pak ji ještě někdy uvidím na jevišti. Prase!
stará lidu pouta, tak to zní z každého kouta. Teď si tedy poskočíme, vesele se zatočíme, vyvát naše svoboda! Sotva, ale počnem vejskat, je už slyšet jinde stejskat. Ouvej, to je nepořádek, přijď starý věku na zpátek, to byla přec pohoda. Národům všem stejná práva, malým velkým čest a sláva. To se teď čte v manifestech, po vesnici jako v městech. Zatím, ale na vší straně, schání lid a brousí zbraně. By se jedni pokořili, druzí potom umořili, až pak všem se zlomí vás. To je taky politika, ale patří na provaz. Na každém představení mám spolehlivého člověka, Herr Dieter. Jenže si asi sedí na uších! Mám tu už buchy kolikáté hlášení, že v tylových kusech se objevují posměšky na rozpuštění sněmu a proti nové ústavě. Taky prý začíná s novým časopisem. Ano, Sedlské noviny se to jmenuje prostě. Tomu dokáže čelit vládní Vlastimil. Havlíček před Vlastimilem varoval. Napsal, že vychází nákladem nepřátel. A Sedlské noviny doporučoval. Na Tyla prý se čtenář může spolehnout. Havlíčka má už státní návladní, pošle ho před porotu. A Tyl, prosím? Číst! Každé písmeno! A divadlo hlídat! Všechno hlásit! To už ani nejsem já. Úsměv jsem ztratil, ten důvěřivý pohled taky. Těch posledních pár let znamenalo celý věk. Čas uchvátí chlapa i krále, jenom pravda zůstane stál. Škoda, že už nemůžeš psát pro divadlo, lidé ti věří. Víš, kolik jsme měli po prvním výtisku odběratelů? Přes 1000. Jenomže je po bitvě. A ty se objevíš v bitevním poli dočista sám. Ještě je tady Havlíček. Napsal nádhernou kritiku té vnucené ústavy, že prý je určená k tomu, aby ji nikdo nerozuměl. Na základě císařských manifestů dokázal, že ministři neměli právo s ním rozpustit. Obžalovali a ještě je zesměšnil. A půjde za to před porotu, umlčí ho. Tak budu mluvit já. Rád bych nejen 2 neděle, ale 2 léta ve vězení seděl, kdyby byla pravda, co pan prokurátor tvrdí, že totiž konstituce je dobrá a můj článek je lež. Já však naopak doufám, že vláda, která mě obžalovává, brzy bude sama sedět na lavici obžalovaných a přál bych jí, aby na ní mohla sedět s tak čistým svědomím jako já. Ale Tyl na tom soudě byl, asi to tak Havlíček řekl. Hojně shromáždění posluchači se dali ovšem radostí do hřmotného tleskání. Co pak znamená to slovíčko ovšem? A radostí? To já prosím nevím. Ale víte to, pane Haas, jak pak byste to nevěděl? Nebo vy své noviny nečtete? Asi mi to nějak ušlo, nebo... Na Slovensku, že zvony vyzvánějí Windischkrec ušel preč. To vám taky ušlo? Pan policejní ředitel je nesmírně rozezlen. Asi vám vezme celou kauci. Promluvte si se svým redaktorem. Jde o to, aby Sedlské noviny byly stejně loajální jako všechen ostatní tisk. Právě, právě. Radšej se spolehnout, já to zařídím, pane komisař. Ale brzy. Ale jak psát noviny a přitom žádné zprávy o světě nepodávat? Lhát čtenářům? No, potom nemusíme vycházet, to jsme úplně zbyteční.
Když se tak na to dívají, to mi tedy prominou. Já nejsem blázen, abych pro nic za nic obětoval hlavu. Radši připravit poslední číslo a já oznámím na direkci, že po novinách. Poroučím se. Čekal jsem to. Netušil jsem, že to bude tak brzo. Aspoň si trochu odpočineš. Zjeviště mě taky vyhánějí. Ne, že jsou proti mě na policii, to chápu, ale... naši. To jsou jenom ti, kteří chtějí být nahoře dobře zapsaní. Já jsem chtěl dělat divadlo pro všecky. Jenomže jim se protiví hrát pro služky. Tvoje obecenstvo je pro Rakousko příliš nebezpečné. Kdysi nás všecky něco pojilo. I toho Kolára. Ten si našel jinou cestu. Ale jestli se nám podaří získat divadlo ve Pštrosce, to potom budeme zase blíž našemu snu. O Národním divadle. A kde vezmeme takové hry? Pro 3000 diváků. Musíme si je napsat. Jsou však ještě také přání, na věk nový žalování. Ty by chtěli inkvizici všechnu pravdu na hranici. V pokornosti nohy lízat, s modláři se tajně slízat, pravdě kopat tmavý hrob. Ach, to je cop. Sledujeme vývoj Českého divadla pozorně a jsme rádi, že projevuje vzestup. Ovšem určité osoby, které zaspaly, mu stojí v cestě. Špatný výběr kusů. Marně hledám na programu třeba vaši Moniku. Ta leží v archivu. Vidíte, a takový Tyl zneužívá laskavosti našich zákonů, onem si vydal Husa. Teď chce hrát dokonce i Žižku. Já bych byl velice rád, pane Koláre, kdybychom spojili své síly ve prospěch Pražského divadla. Promiňte, pane řediteli, ale jestli mě tím vyzýváte k udavačství, na to já nemám povahu. Ale drahý pane Koláre, my nechceme nikomu škodit. Ale vy jako překladatel Goethe, Schillera, jako veliký ctitel Shakespeareův, vy jistě chcete osvobodit pražské jeviště z nízkostí. To ano. Rád bych dal Českému divadlu vyšší měřítka. Vyrovnal krok s Evropou, to ano. Jako představitel králů, hrdinů, jste k tomu povolán. No víte, on každý herec musí sebepoznáním dospět k typu svých rolí. Bohužel jsou tu lidé, kteří vám nestačí. Vy je znáte. Ale což pak není možné přimět pány v redakcích, aby o nich napsali, co myslíte? V určité době měl Tyl svůj význam. Má proto vládnout Pražskému divadlu do nekonečna? My to nechceme řešit násilně. No, překáží dalšímu vývoji, to jistě, to je pravda. Jsem s vámi naprosto zajedno, pane Koláre. Mám o českém publiku také lepší mínění? Pane Tyl, ne, toho Žižku vám po druhé na ceduli nedám. To znamená házet sůl policii do očí. A proč je sakra pořád rádi? No nehrajeme přece pro policejní agenty. Ale jenom si nepředstavujte, že jsou lidi tou vaší odvahou nějak nadšení. Abonenti zloží si, stěžují na hry s politickými náměty. No dali jsme jim přeci tu francouzskou rozdíjerovou komedii, to nestačí. A víte, co dostala paní Kolárová za tu roli od sdružení obchodníků? Nádherné náramky. To lidi chtějí. Manželský trojúhelník, intriky, pikantní zápletku. Jenže duši národa mohou ukázat jedině původní hry, proto jsme vypsali tu soutěž. No jo, co by to muselo být, aby to táhlo? Mohl bych znovu zařadit svého Husa. Ale prosím vás, kdo by to hrál? Herci se ho už bojí. Krumlovský. Ten se nám už jednou opil a utekl. Ale je to náš nejlepší herec a lidi ho mají rádi. Možná, ale kdeší na to? Myslíte, že by na to přišli lidi? Ručím vám za to, že bude vyprodáno.
Jako odstrašující příklad uvádím Jana Husa, který vzbudil v poslední době na českém jevišti největší rozruch. Ještě více pobouřil s fanatizovanou mládež a stoupence demokracie. Demokracie. Dále. Publikum těchto her patří z větší části k nízké lůze. Lůze. A nakonec vláda nechápe mé obavy a přehlíží, že divadlo může působit hlouběji než svobodný tisk. Tak, teď to hezky opíšou a přinesou mi to ukázat. A adresa, prosím? Místo držitelství. Ačkoliv za stavu obležení má hlavní odpovědnost velitel Prahy přímo na generála Hillera. Tady to máte černé na bílém. Vypovědět boj policejní direkci. Tady máte odpověď. Zakázali Husa. Husa i Žižku. A navíc pan generál Hiller obnovil cenzuru. To znamená hledat jiné cesty. K čemu? Tyle! Jak dostat politiku na jeviště? Šluz! Šluz! Ach, sakra. Já se zvědavý. Čím mě toho nahradíte? Já se vynasnažím. Napište něco do těch kulis z ďáblových pilulek. Hrali jsme to jenom pro Němce a Češi ty kulisy neznají. Namáhejte se trochu. Němcová má jednu takovou báchorku. Čert na zemi se tam jmenuje. No tak puste se do toho. Ale držte se zpátky. Slibujete mi to? Neočekávali jsme, že místo do chrámu Thálie vstoupíme do Peleše z prostoty. Že muž, který po léta své literární činnosti samými vlasteneckými frázemi se připochlebovával, obecenstvu tak nestydatě naplije do očí. Já to dál nečtu, to je Kulárův styl. Dáváme mu ještě lhůtu, ale lhůtu krátkou. Pakliže ale přivede na prk na jeviště ještě jednu obludu své fabriky, bez vší utrpnosti vypovíme, že není jiné spásy než odstranění Tyla. I s celým jeho přívěskem. To je ušlechtilost. Nejradši by nás utopil všechny. Chce na tvoje místo, to je jasné. Já říkám, že tenhle národ si nezaslouží žádnou oběť, když tohle to strpí. Tak potomhle už mě může udeřit každý. Připrav se, že se toho dočkáš. Nač vytahovat Paličovu dceru, nač? Má to smysl? Hrával jste Kolínského docela rád. Ano, ale v jiné době. A teď je na světě víc spravedlnosti. Tenkrát jsme neměli konstituci, ale teď? Nač hledat, co už máme. A teď jste spokojen. Pane Tyle, nechte si své otázky. Já vám zase nechám vaše funkce i honoráře. Pane Koláre, já vás zvu k sobě na návštěvu, abyste viděl, jak žije moje rodina. Svou hru beru ze soutěže. Proč? Nechci mít za soudce autora Čerta na zemi. Vy víte, že jsem tu hru psát musel. A do německých kulis a proti své vůli. Buďte rád, že jste to nemusel udělat vy. A co se týče soutěže, navrhl jsem vaši Žižkovu smrt na první cenu. Asi jste neměl jinou možnost. Já vím. Já vím, máte smysl pro opravdové drama. Ale máme přece světové vzory. Zamyslete se nad tím, než začnete příště psát. Každý jdeme svou cestou. Pane Koláre. Já se na ty vaše pletky dlouho díval a nehrál si na tyrana, dokud jsem myslel, že se o mou holku rozumný člověk uchází. Dovolte. Právě tím, že chci do Ameriky, dokazuju. Že jste blázen. S dovolením, pane sousede, já tam chci taky. My jsme panu Isidorovi jako učiteli svěřili svou mládež
Ať se tedy o ní stará. A přitom ať suché kůrky hlíží. Já se učitelství nepouštím. Zrovna vy, kdybyste ve škole vštěpoval dětem do srdce lásku k národu, tak byste pomáhal páry rozhánět, jež nám často mozek motají. Ubí bene ibi patria, kde je dobře, tam je vlast, praví stará moudrost. A já říkám, že se nikdo nemá vytrhovat z půdy, kde se drží jeho kořeny, a má zvelebovat místo, kde stála jeho kolébka. Tak si zůstaňte, kde sedíte, my poplaveme tam, kde nám kine vejděle. Já mám k tomu svoje příčiny. Myslím taky na rozmnožení ve zdejšího statku, ne pro sebe. Vaši Teresku bych si rád zasloužil. A vy myslíte, že bych vám tam Teresku pustil? Stojí psáno! Kvůli manželi opustí dcera otce i matku i domov. Mlčte, prosím vás! Opustí dům otcovský, ale nevytrhne se lehkovážně z lůna své země. Té země, pro kterou vychová své děti. Tak mi berete všechnu naději. Všechnu! Dokud se z té nemoci neuzdravíte. Tou lesní panou jste mě tyhle moc potěšil. Moc. Chudí lidé odjíždějí do Ameriky, to je pravda. A že by se doma mělo víc pracovat, to je taky pravda. Proto jsem dal do závěru, kde domov můj. No, a to byla kardinální chyba. Protože z toho byl policejní škrt, jako trám. V té příští hře mě to už nedělejte. V jaké hře? V té, kterou napíšete. Máme tu zase nové kulisy z té německé hry Švédové před Prahou. Víte, jak jsem dostal za čerta na zemi, takhle se prostě divadlo psát nedá. Ale musíte na to opatrně. No, studenti budou provolávat slávu králi Ferdinandovi a ty zrace, co šli se Švédy, ty odsoudíte do horoucích pekel. Ovšem, ten Odvalský, který je přivedl, byl vlastenec, chtěl zbavit zem Habsburku. Vy jste blázen, Tyle, to budete zase psát pro cenzuru. Napíšete mi to, víte, slibujete mi to. A ty Kolárovi neobsazujte, ať nejsou zase hádky. Tyle, s rozumem, s rozumem. 13, 17, jenom na otevřené scéně bylo 22 aplauzů. Například. Například. No. Psal jsem to pod mě. Největší byl, když řekl herec Krumlovský, že Švéd nevede boj s cizí zemí, ale s hmyzem, který se jí usadil na Ledvinách a hrozí rakouským orlem. Krucifix? Velký aplaus? Jako když hráli Husa, herr direktor. Zapíšou to. To už bude na žalobu. Jestli si radši vzpomenout, já jsem to říkal. Já jsem to říkal hned, jak se tu objevil rukopis. Jenomže, když to místo držitelství povolilo... No, tak si tam dělají pitomosti, sakra. Jak se jmenuje ta hra? Staré město a malá strana. Zákaz. Naprostý zákaz. Jmenuji se Šic a jsem nový intendant Stavovského divadla. Prosím, posaďte se. Prosím. Pozval jsem vás, abychom spolu projednali podmínky vašeho účinkování, pane Krumlovský. Jak často budeme hrávat? Každou neděli odpoledne. Jako za starých dob. Musíme vybírat pro to repertoár velice obezřetně. Záleží na tom, kdo o tom bude rozhodovat. To říkáte vy? To napsal Havlíček. Slyšel jsem, že jste schopný herec, pane Krumlovský. Ovšem, jestli chcete mít vyhlídky do budoucnosti, radím vám, změňte přátelé. Pan redaktor Mikovec. A jde dál. Prosím. Vy se s ním znáte, že? Ano, z 48. Hrál jsem v jeho Záhubě Přemyslovců. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji vám, že jste mě tak hezky přivítal v Lumíně. Protože věřím, že učiníte v našem divadle konečně pořádek. Pan Krumlovský, pan redaktor Mikovec. Znáte se, pánové, že? Jistě. Prosím, posaďte se. Děkuji.
Je to pravda, že má Hofman odejít? Zatím to není jisté. Kdyby odešel, pak by padla smlouva s panem Tylem. Nejvyšší čas, myslím. V sobotu ohlásil na plakátech frašku a pak z ní byla pantomima. Autor musí sám vědět, co smí psát. Už tu mám nový zákaz. Petr Veliký. Autor, kdo jiný pan Tyl. On klidně napíše rolníkovi větu, že by raději zapřáhl do pluhu cara než valacha. Napsal mi dopis, že za repertoár není odpovědný. Možná. Ale za obsazení zodpovědný je. V hlavní roli Rajská. Té chybí... prostě všecko. Ten ohračko byste tam chtěl vidět vy. Jako kritik se řídím jenom svým přesvědčením. Já myslím, že byste moc rád podrazil Tylovi nohy. To je nesmysl. Dobře, víte, jak je naše divadlo chudák. A přesto namáčíte pero do hnoje. Pane Krumlovský, musím vás prosit o zdvořilost. Jinak bych vážně nemohl uvažovat o nové smlouvě. To by taky bylo zbytečné. Stržte si ten svůj teátr za klobouk. I s tímhle kejklířem. Tak to je představitel českého souboru. Tylova škola. Já bych na vašem místě jednal o složení souboru výhradně s panem Kolárem. Anna. Neber si to tak. Princ, který se zamiluje do Libieny, je asi slepý. Ale co ubohé obecenstvo, které není ani hluché, ani slepé? Co pak je možné, aby si každý udeřil, jak se mu zachce? Sprostota. Jak jinak to nazvat? Tohle přece není divadelní kritika. Já bych měla odejít. Všichni budeme muset jít jinam. V Praze pro nás není místo, nechtějí nás tady. Františku. A já ti vracím roli. Jste tvé nové hry. Staré město a malá strana. Přišel zákaz. Hofman poslušně přikývne, ten povedený intendant si zamne ruce a pan Mikovec policajty pochválí. Škoda. Ksindl. Vidíš, kdyby se zvěnoval knížkám, byl by spokojenější. Dopadl by jako Havlíček. Nemáte tuhle kořálky, kruci! Tak co uděláš? Nedá se nic dělat, český soubor musíte rozpustit. Ale pane hrabě, některé potřebují do německých představení. Tady je seznam propuštěných. Tyl? Všichni Tylovi? Nebudeme je přece rozdělovat a tady by to dělalo zlou krev. Hlavně u pana Kolára. Kolár je výjimečný duch. Musíme mu dát prostor. Jestli vám na divadle záleží? Ještě, ještě. Ale je mi líto těch Tylových. Nemůžeme pro ně něco udělat. Dát jim benefiční představení na rozloučenou? No, snad jedno. V aréně. Teď v říjnu v aréně? A kdo jim tam přijde? Zkrátka je to úplně jednoduché. Tady nás žít nenechají. Chtějí české divadlo úplně proměnit. Já jsem si vždycky přál vytvořit dobrou divadelní společnost a odjet s ní pryč, pryč na venkov. A právě tam by se dalo vykonat mnoho prospěšného. A koncese? Už jsem podal žádost. Kde žiješ, člověče? Přece nevěříš, že by dali koncesi autorovi Jana Husa. To je pravda. Měli bychom zajít do hospody u Dobijášů. Tam hraje jeden chlap na harmoniku, ten má koncesi. No a co, šel bys nám? Když mu to vynese? Ale venkov se nedívá na komedianty zrovna při větě. No jistě, protože často jim nezbývalo nic jiného než hlt kořelky pro povznesení mysli a právě my tu hambu z nich musíme smazat. A knížky, role, kostýmy? Všecko, všecko beru na sebe. Sehnat štaci nebude snadné.
Já napíšu známým. Já bych chtěl, přátelé, chtěl bych začínat v Písku. Poprosím, kdyby nám tak páni ochotníci půjčili sál. Františku, teď mě napadá. Lidi tě mají rádi. Ty to s nimi umíš. Nezajel bys tam napřed jako ubytovatel. Když přijmeš taky Kitty Greinerovou? No tak já se obávám, promiň, že slečna neumí dost dobře česky. Já se učila. Záleží mi na tom. Říkám to otevřeně. No tak, dobrá. Ale pojedu. Tohle město máme smůlu. Pamatuješ, jak jsme tady začínali? Tenkrát nás podvedl Hilmer. Teď počasí. Všechny úspory nám ten dešť odplaví. Kajtáne, přijel na pelotel Kobr z tábora. Pojďte dál, příteli. Dobrý den. Dobrý den. Vidíte, tady je to naše nešťastné ležení obklopené deštěm. Posaďte se. Dostal jste můj dopis? Ano, způsobil jste nám velikou radost. Ovšem, já bych nechtěl, abyste měl potíže. Lidé mají zájem. Já už jsem to rozpočítal. Myslím, že vám mohu nabídnout za arch 15 zlatých. 15 zlatých? To by pro nás bylo veliké dobrodění, ale já k vám musím být upřímný. Podívejte se, to mi donesl místní kantor. Úřední zásah. Já vím. Kde domov můj? Ale proč by mi nedovolili vydávat vaše knihy? Čím byste chtěl začít? Kitty tady není proto, abys na ně šál. Ani mě to nenapadlo. Proč ne? Ani dost dobrá, co? Mištyl! Stop! Mištyl! Co jsi pil? Piju za své. Kitty nechte laskavě na pokoji. Strč si pod sklo, blázne, není oč stát. Neblázněte! Vidíte, že máme hosta. Promiňte. Promiňte, za všechno může ta potopa, to víte, když herec nemůže hrát, aby si zoufal. Zeptejte se pana Kobra na ty Budějovice. Já jsem tam byl vloni. Po Paličově dceři nás nechtěli pustit z jeviště. Pravda. Nevíte, jaký je tam teď hejtman. Co byste řekli tomu, kdybych vás všechny pozval na oběd? Oni jsou kulas? Jak radšej, pane krajský hejtmane. A oni tyl. Prosím, prosím. Tak já jim řeknu, jaký to na mě dělá dojem. Že oni dali koncesi a oni, že vedou společnost. Ale ne, vašnosti, to už přešetřoval okresní úřad v Plzni a zjistil, že nic takového mezi mnou a panem Kulasem není. To... A proč tedy noviny píší, že v Písku hraje pan Tyl se svou společností? A to asi bude nějaký omyl. Řekněte, pane Kulasi, panu hejtmanovi, jak to doopravdy je. Excelence, koncese je moje. Tak, ano. Společnost vedu já, na mou duši. Co vlastně chtějí? My jsme vašnosti měli neštěstí. V Písku měsíc nám pršelo. Kdybyste dovolil panu Kulasovi v Budějovicích hrát, lidi tu prý mají divadlo rádi. Víte, pane Kulasi? Jenže mě sem jeho veličenstvo dosadilo, abych tu hájil zájmy mocnářství a já jim vstup do Budějovic povolit nemůžu. Ale když nemá ředitel do schopností, tak je na místě mu koncesi vzít. Ježišmarja, excelence, smilujou se. Já. A mám tady Meldung z Netolic. Hráli kus, který nebyl povolen. Ne, vašnosti, ta hra povolena byla, pane Kulasi. Ale o den později, co? Oni chytráku. Pane Kulas, 50 zlatých pokuty. Ježišmarja.
chlastáš a nevíš, co děláš. Piju a miluju. Značný způsob, jak zapomenu na tenhle zatracený život. Už vyvodňa, nech si zkazil představení. Lumpovi nám to stejně zatrhnou. Co říkal? Nevím. Tak jak vypadá předprodej? Dnes by to mohlo být dobré, platovy jsou české. Mě čert, že naše existence závisí na těch panhartech. Podali jsme dvě nové žádosti kules o prodloužení koncese a udělení nové. A já ti říkám, že jsi blázen. Že o těch lumpů nemůžeš nic čekat. Co řekl ten chlap? Mlč, prosím tě. Říkám, že čeští úředníci, kteří utiskují Čechy, aby se zavděčili Germánům, jsou darebáci. Slušní Češi se takový pakáže, jako jste vy štítí. Ty hajzle. Kde s námi? Dneska jste tady hráli naposled. To mi neměl dělat. Co je to? Žádosti o divadelní koncesi. Ha, pan Till. Co to píše? Vaše excelence, odpustíš, že hluboce zarmoucený muž odvažuje se řídit tyto své řádky na vaši tak často osvědčenou lásku k spravedlnosti. Prosí o koncesi aspoň na rok, aby mohl zaplatit dluhy. Vždyť jsem říkal, že to tak dopadne. Zamítnout. Ano. A toho Kulase? Ať hraje do vypršení koncese. To znamená do konce měsíce. A mohli by aspoň o nějaký čas prodloužit. Oni jsou nějaký outlocitný. Co mají dál? Co Milta Wendler? Odjeli. Do Mažlice. Ty mají v mém životě zvláštní úlohu. Tady nás kdysi uštknul had z ráje. Lít, Leny. Co všechno se od té doby změnilo? Měl jsi čest a slávu, tak závist a bídu. A teď musíš prosit toho přivandrovalce na policii na koleno. Ve své vlastní zemi, se kterou on nemá vůbec nic společného. Ale může nás nechat umřít v té naší krásné zemi. Listonoš. Běž se ho zeptat. Běž, běž, třeba se někdo ustrnul. To jsem zvědala. Přišla jsi ke mně s otevřenou duší. I tu divadelní kletbu si ode mě přijala. Bylo by nám hůř, kdybychom neměli jeden druhého. To jsou tvoje dopisy. Měl jsem na známky nepřijali. Sonnenschein? Mě upomíná o 480 zlatých. A ty nevíš, jak si vyplatíš zimník. Nakladatel Kobr. Vídeň mi zakázala vydávat spisy. Teď jdem. Prosit. Ještě po tobě plivnou. Hlavně, když dají kousek chleba. Musím do Prahy. Hned zítra.
Prosím tě, to tam chceš jít pěšky? Nevypadáš dobře. Máš dluhy? Zatím jen soudní útraty. Jestli mě zavřou, tak nevím. Rodinu mám v Domažlicích a tam každý krejcar znamená velké peníze. Proto jsem chtěl, kdyby ses dohod tady s direktorem Celnerem. Zakládá novou společnost. A byla by naděje? Das ist jo schwer. Wenn man den Namen Tilher. Tak vidíš. Má to financovat hradecký Štandera. Ten by přece proti Tilovi nebyl. Das ho bych nie gesucht. Já bych moc nechtěl, jenom pár krejcerů, abych mohl dostat rodinu do Prahy. Also gut. No, už je to lepší. Uvařte mu hodně čaje, nejspíš šalvějový. Jestli nemáte, stavte se u mě. Děkuju vám moc krát, pane doktore. Tak přece něco. Žejdlík mléka, trochu krupice. Starosti? No, ani ne. Povídám, když chcete odjet, máte u mě dluhy. Zabydlení už jsme vám dali. A kdo zaplatí maso, jak byl pan Tyl nemocnej? Kafe, cukr? Dala jsem vám lístek na ten zimník. Nejdřív dostanu peníze a pak vás teprve pustím. Přece nás tady nebudete věznit. Všecko pošleme. A kdo se mi za to zaručí? Já. Stačí vám to? No, to je ovšem jiná. Děkuju vám moc, pane doktore. To vědí. Taková verbež komediánská. Čertý věř. No. Četli poslední číslo Lumíra? Mně už jsou všechny ty časopisy protivní. To musí přemoc Švarc. Vezmou si ze mě příklad. Já jsem poctivý čtenář. A ještě nikdy jsem nelitoval. Co tohle? Nová společnost bude řízena hercem Tylem. Zdá se, že chce hrát u této společnosti stejnou roli, jaká mu byla u divadelního podnikatele Kulase definitivně zakázána. Sakra. Viděj, s těmi Čechy není těžká práce. Utopili by se navzájem, kdyby to šlo. Pan Mikovec je zdatný spolupracovník, takže to hezky opíšou a rovnou na místo držitelství. Vidíš, tady budeme mít zase jednou slušnější bydlení. Vy si dáte slamník pod okno, děti budou vedle a já s nima. Hlavně, aby bylo plné divadlo. Tady Tyla znají. Rodáci přijdou. Strakonický dudák určitě potáhne. No. Tak já vytřu podlahu. Je přítomná herečka Anna Rajská. To jsem já. Pravým jménem Forchheimová. To jsem já. Jménem zákona vás zatýkám. Musíte se mnou. Ale proč nic neudělala? Je to soudní příkaz. Pan Sonnenschein požádal o zatčení ručitele. To může, to se dělá. Ona má dneska večer benefici. Tak to bude mít benefici pod zámkem. Musíte jít se mnou. Diano, já to řeknu Tylovi. On to tak nenechá. Bodejď, ať to zaplatí a všechno bude v pořádku. Tak pojďte, pojďte. Leny, dávej pozor na děti. Josef Kajetan, Tyl, herec a spisovatel. Rád bych mluvil s panem Burkmistrem. Cože?
Vašnosti. Přijel jsem se skupinou ředitele Celnera do Kutné Hory, abych svému rodišti ukázal své nejkrásnější hry. Josef, seš to opravdu ty? Pojď dál. Já tomu pořád nemůžu věřit. Že ten Tyl, o kterém čtu v novinách, že to je starý kamarád. Ty jsi kde domov můj, no tak se posaď, posaď se. Vidíš, vidíš to, kdysi jsme oba chodili. Bosky a... Já mám dluhy. Jeden z věřitelů dal zavřít matku mých dětí, herečku, naší společnosti. Počkej. Kolik po tobě chce ten vydřiduch? 50 zlatých. To dáme dohromady. To je dobře, že jsi burkmistr. Tak to si pořádně poplet, ten bydlí ve vedlejším domě. Ale neboj se. Hrát se bude. Zasteskl se mi, Kajetáne. Vždycky tě rád vidím, ale vždycky se tě bojím. Protože jsem lepší herec než ty? Ne, jsi nejlepší herec, jakého znám. Zkus to se mnou ještě jednou. A ty mi prodáš ten nejlepší kostým za láhev režné, ne, Františku, ne. Beze mě slepého mládence hrát nemůžeš. To by tě Kutná Hora neodpustila. Já se přimlouvám. Chci ti jenom říct, že mě Praha chce umořit hladem a dělá pro to všecko, co může. Zítra se zboří Kutná Hora. Pak půjdu poslušně, kam budeš chtít. Víš, kde nás čekají? V Německém Brodě. Prosím. Jménem českých občanů Německého Brodu jsme si dovolili pozvat vás na malou večeři. Oh. Děkuji. Všechno je to tak tajemné. Prosím. Tito pánové jsou důvěryhodní muži a vaši ctitelé. Vaše obecenstvo je velmi srdečné. Je radost pro ně hrát. Ptal jste se mě, jestli tu ještě žije Karel Havlíček. Včera byl na vašem představení. To jsem nevěděl. Říkalo se vždycky, že jste se neměli rádi, že vás posekal nějakou zlou kritikou. Jestliže jsem v životě dosáhl nějakých úspěchů a mohl národu sloužit tak jenom proto, že jsem se snad zbavil chyb, které mě Havlíček vytýkal. Brixen ho asi změnil.
Je to pro nás významná událost. Prosím. Rád bych řekl několik slov. Je tomu právě 10 let, co vyšla kritika. Má kritika knihy Poslední Čech. Chtěl jsem tehdy vyslovit pravdu o českém životě, ale neuváženě jsem ublížil tomu, před jehož zásluhami se dnes v úctě skláním. Myslím na to, co jsme prožili. I co jsme museli pochovat. Na zdraví. A štěstí národa. Setkání v Německém Brodě bylo jejich poslední radostí. Žádnému z nich už nezbývalo víc než několik měsíců života. Josefa Kajetána Tyla čekalo poslední vystoupení v Českých Budějovicích ve hře Chudíkej klíř. Pak už jen strastiplná cesta do Plzně a umírání. Smrt ho vysvobodila z útrap ve chvíli, kdy na jevišti Dorotka slibovala Švandovi věčnou lásku.